Jirka Klíma a novela zákona o DPH v roce 2025 s minutkami, se záznamem na účetním portálu. No a co bude nového? Změna bude takzvaně revoluční, jak říkají odborníci. No a já vybírám například vytvoření majetku vlastní činnosti. Tenhle termín bude totálně zrušen. To znamená, že pokud máte nemovitosti a tam máte třeba osvobozené příjmy, neboli příjmy občanů, od občanů, tak musíte používat koeficienty. No a jak to budeme dělat, když tady tento termín dočisté zmizí? No a potom tady máme změny u komisionářských smluv, máme tady změny u dotací, které budou plánovány, máme také úplně nové termíny obratu, bude obrat pro Tuzemsko, bude obrat pro jiné členské státy a bude obrat pro Evropskou unii. Co to bude všechno znamenat? Novela reaguje na spoustu judikátu a je potřeba se to naučit a být u toho. No a já vás srdečně zvu. A kdy se to koná? 29. listopadu, v pátek. Nenechte si to ujít, protože to bude naprosto poštěvné.